Čus, jsem Švedika, dneska Švedika z dalšího City Livingu s Maki. Čusík. Maki už tamhle hezky zase dává pryč ještě trávu, co nám tady zbyla hezky před barákem. A dneska lidi, hned nepůjdeme do baráku, nebudeme vám to ukazovat, jak jsme to chtěli udělat jakoby minule, že vám, že něco zase předěláme a podobně. Což my jsme teda předělali nějaký věci, my jsme si v konci upravili bazén a podobně, jo, už tam není žádná tráva, což je super, ale dneska rovnou se vrhneme teda do nějaký práce. Máme teda na výběr spoustu prací, já jsem se teďko koukal, co všechno tady teďko na nás jakoby čeká. A dneska jsme se s Maky rozhodli, že bychom teda dělali dodávkovou službu, že bychom prostě dělali má českou poštu, prostě jo, prostě pošta budeme dneska. Takže budeme dneska pošťáci, budeme dodávat balíky, ale já teďka přemýšlím, já jsem se koukal právě na víc míst, takže doufám, že teda tam dorazíme úspěšně. Takže jo, přinesl jsem zpátky auto, takže Maky, já pro tebe dojedu možná, jo? Ano. Ať je to taky jednodušší. Tak já se tam za tou dojedu. Máme dneska ještě stále tady tu naší krásnou rachotinu. Dobrý, já jsem tady. Jo, dobrý, tak jedu za tebou. Máme fakt jako strašně stále rachotinu, jo, prostě no, sedím. Je to hrozný, jak je to úplně zrezlý auto, no sorry, ale kdo by tohoto chtěl. Nicméně díky bohu, že máme vedle sebe ještě obchod s autama, takže na konci dnešního dílu bychom si teda koupili nový auto. Já no, jsem celkem zvědavý, co si vybere Maky. Jaký máš, Maky, jak to říct, chuť si koupit auto? Až uvidím, jaký tam jsou a na který hlavně budu mít. To je pravda, jako na který hlavně budeme mít, no. Já doufám, že si už našetříme na nějaký sporťáky, jinak tady máme zase znova naše auta. No, to jsem říkala, že tady jsme je nechali. Zajímavý, okej, tak. A tady neprojedeš dál. Já právě si říkám, jak se tam sakra dostat. Takže tam musíme se dostat úplně celý oběd, jo. No jasný. To si ze mě děláš legraci. No dobře, já jsem nějak teda v rychlosti do toho dostanu. Celkem zajímavý, že tam máme teda znova ty auta, takže no, co se dá dělat. A dobře, lidi, pokud se vám bude líbit, hoďte určitě like. A jo, pokud se těšíte na další díl, tak ještě bude přes 500 lajků, tak to prostě poznám, že se na to fakt těšíte. A my jdeme teda na nějakou tu práci, jdeme konečně makat. Vypadá to, že jsem to teda našel, vidíš tady tohleto? Asi jsme tady, hele. Čuž na to, Maky? Tady je ovoce, zelenina. Já jsem chtěl zaparkovat a já jsem narazil do auta, sakra. No, já vím, ale tohleto podle mě mi přijde, že to je právě nějaká rozvážková služba. Ale to je jídel možná, ne? Já nevím totiž. Jako trošku to taky kdyby tak jsme vypadá. Jako dováželi třeba jako suroviny do nějakých krámků, mi tak přijde spíš. Je to možný, že bychom rozváželi do těch do restaurací. Jo, to by bylo hodně zajímavý. To jsem netušil. Já jsem myslel, že budeme dneska jako pošťáci. Evidentně jako asi ne. Nicméně, kde teda můžeme přijmout práci? No, já nechci tě zklamat, ale je tma, takže jestli náhodou tady nejsou. Jo, ne, tady je nějaká babka. O to vůbec nejde, jestli je. Jo, tady je restaurace. Okej. Okay. Jakože já tady mám přímo. No počkej, možná. Já jsem takhle přímo na rohu někde. Já koukám do té budovy. Okej. Okay. Já totiž jako vůbec jako nikde nevidím, kde by to teda mohlo jako začínat. Možná počkej, tohle vypadá jako taková jako krásný vstup třeba do kanclu. Ne. Hej, tak food crate. Počkej, proč mám Maky? No. Počkej, nebo tak ty si tady, že můžeš koupit jídlo? Čiž na to, když dáš to pravým tlačítkem, tak si můžeš koupit jako to jídlo? No, tak tady asi jako nebudem, no, nakupovat. Co to je za blbost? Tak kde máme tu přijmutí té práce? A třeba tady žádná práce není, třeba no. Tady je fakt jenom, že nakupuješ prostě suroviny. Jasně, já tě chápu, právě, že na té minimapy právě mám ukázaný, že bychom tady právě nějak... Tady je medvěd. Medvěd. Jak jako medvěd? Volně žijící medvěd. Počkej, co? Ukáž, kde máš medu? A jo? Tlustý. Já bych radši k němu nechodila teda. Dobře. Jak to teď s Makinou prohledáváme, tak mě třeba jako ještě napadlo, jestli to třeba není jako rozvážková služba z restaurace, jo. Ale to si myslím, že asi jako nehrozí. Je mi to prostě zvláštní, že neustále se mi tady na mapě ukazuje, vidíte tady ten zelený kufřík, tak to značí, že to je práce. Tak tady se mi neustále ukazuje, že tady prostě práce je, ale prdlajs prostě nevím, jako... Tak jsme se na to lidi vykašlali, evidentně tam asi prostě práci nenajdem, takže mě napadla teda jedna jediná další věc, a to konkrétně to, že bychom buď mohli jít sem, ale to by jsme byli piloti, to bych si spíš nechal asi na příště. A dneska bychom teda se mohli stát taxikářem, protože to jsem tady viděl, tam přímo. To bylo po té cestě, no. No, tam je taxikářská služba, takže bychom prostě tam mohli přijít, vzít si taxík a prostě pojedeme, budeme prostě asi nejspíš rozvážet lidi. To by mělo být, myslím, že tady tohoto, jo. Jej, přesně, jak jsme u toho, tak počká zapadá. Asi tady. No a vidíš, a tady člověka máme. Prostě nechápu, jako o čem to vlastně jako bylo, proč to jako nefungovalo. Dáme start working a jo, teď by mě zajímalo, jak to bude fungovat, když jsme tady dva. Jestli má rozvážet vždycky jenom jeden. Jeď a uvidíš, jestli se tady třeba spawne. Já tady počkám a třeba se tady spawne další auto, což jako netypuju, že by se stalo, ale to nevadí. Asi ne. Já to tady zase prošmejdím. Dobře, tak Maky prošmejdí to, když tak seber nějaký prachy a takhle. A tady to teda bylo označený, že máme právě projíždět určitýma kruhama až
do cíle. Což je celkem jakože zajímavá jako práce, taková jednoduchá. Takže vlastně stačí jenom koukat na tyhle ty zelený kruhy, projíždět tím, asi co nejrychlejším čase předpokládám, což těžko říct, protože žádný čas nemám. Takže jenom chtěl tím projíždět a vlastně Jopis already active. Zase to řeklo, viď? Ne, já jsem to zmáčkla, mám. Jo, takhle, okej. Okay. Zkouším, ne, třeba jako... Kdyby teďka náhodou. Teďka spavní se puls. Kára se nechce spavnout, no. Je to špatný, že to je vlastně, já třeba taky nechápu, je tohle to je mapa pro dva a více hráčů. A stejně prostě občas to jako, jak to říct, jako takhle buguje, jo. Hele, nicméně... tak to se ti teďka ukázalo vlevo 33 100. Cože? Jak jakože 33 100? No nevím, něco se mi ukázalo jenom, teda vlevo, sorry. Mně se ukázalo, že jsem získal 48 coinů a dva vady. Já nevím, co je ten vac? Jo, to je ten balík penízků. Jo, a... tak. Dobře, takže jsem dostal docela dost peněz, ale teďko by mě zajímalo, co mám teda sakra dělat, jestli mám se teda jako vrátit zpátky s tím taxíkem. Možná, anebo jestli neuvidíš třeba po cestě někoho, kdo třeba jakože chce toho taxíka, chápeme se. Ale teď jsem narazil do jednoho člověka a asi nechce taxík. Jaj. Hele, já se zkusím vrátit zpátky, zkus tu práci teďko přijmout. Ale tak já ji mám furt přijmutou. Třeba ne, třeba si to dodělalo a už to můžeš dát znova. Počkej, se musím říct najíst, chodím pomalu. Dobře, já tam mezi tím teda jako k tobě dojedu, jo. Tak, jo, počkej, že... tak já zkusím dát stop working a zase start working. Jo, počkej, takhle, ty máš jako stop working, jo. Nemám, ježišmarja. Pardon, no tak destination, no. Ale jo, spawnulo se mi to teďka. Okej. Okay. Dobře. Jo. A koukám, že tím taky můžu projíždět. A kam projíždět. To, kam je mám odvíst? No, vidíš ty zelený kruhy, ne? O čem jsem tady celou dobu mluvil? Jaký zelený kruhy? Maky, nebo celou dobu zase neposlouchala. A kde zelený kruhy, na čem to vidíš? Tady, přímo přede mnou, otoď se. Jaha. Hrozný. Jaha, tak to jsem neviděla, ne. Takže Makina to nějak teda projede a já teda jsem zatím přijel teda zase s taxíkem zpátky. Zase na jednu stranu je docela fajn, že se vám tady spavnou taxíky zdarma. Jibuška, on se despavnul. No. To není dobrý. Já myslím, že se to, že prostě najednou z něčeho bych mohl si vzít taxík domů. Já jsem trošku vyjela. Dobře. Z cesty a nevím, jak se tam dostat. Ber to tak, že si aspoň vyděláš nějaký peníze. No to sice je moc hezký, ale já jsem se jako, jak to říct, vyjela jsem ze silnice někam do nějaký říčky a nevím, jak se dostat zpátky na silnici. No to tím moc neporadím teda. No to já jako si taky neporadím. Nemáš jezdit jak mágo. A momentálně jsem ve vodě a topím se. Už ne. Tak si zblázím. Takže Maki teda po druhé zkouší být taxikářem. Takže musí práci ukončit, vlézt teda dovnitř a možná pojedu s tebou. Počkej, já vezmu k tobě a já ti budu navigovat. Nebo... A já to vidím, kde to je. Já to třeba tentokrát nevidím, to je docela zajímavé. Počkej, teďka to taky nevidím. Jo, já ona to teďka jede na druhou stranu. Dobrý, no. Tak pojedeme prostě jako s Makinou, Makina bude řídit, jo. No, třeba snažím se. Třeba vyděláme stejně peněz, jo, nebo já nevím. Jo. Třeba využívám jenom toho, že tady jsem jakože vedle tebe. Abych viděl taky prachy jaký. A to jako to by bylo zase fajn. No, myslím si, že to asi tak nebude, ale uvidíme, no. Těžko říct. Ale tohoto mi připomíná hrozně hru Crazy Taxi, hrozně starou hru, kde jste byli taky taxikářem a tam jste jezdili přes různý loopingy a takhle. Bylo to šílený, jestli pamatuju. To bylo dobrý. Hodně, hodně stará hra, jo. Dobrý, no. Tak Maki, nevím, jak ti to ještě dlouho potrvá. Kam jo, to já taky jedeš. Nevím. Předtím jsem jela tam, kde bydlíme my, teda tam mě to vedlo. Jo, takhle. Jo, tady máme nějaký má turbíny, už na to, větrní elektrárny, že hezký. Jsem ani nevěděl možná. Tam je má nahoře ta benzínka. Já můžem pracovat na benzínce třeba? Asi ne, předpokládám. 48 coinů jsem dostala. Jo, to jsem dostal předtím úplně na to samý, no. Nicméně, jo, ride complete, 35 500 a 100, potom jsem tam. No, já taky. Aha, no a teď by mě fakt zajímalo, kde získat prostě další práci, no. Jakože žádnou mapu takhle jako s touhletou prací potom nemám, což je celkem škoda. Si prostě nějakýho dalšího týpka někde nabrat, to jako těžko říct, no. Tak asi Maki jet zpátky a třeba se jako po cestě najednou někoho uvidíme, kdo by chtěl prostě vzít. Jo, ne, tamhle počkej dopředu. Jo, to je ten tak, sakra, tak to ne, já myslím, že to má na sebou ten otazník, že chce svíst. Já nevím, ale kam teďka mám jet. No, zpátky. No, jak to mám vědět, kde to je? My jsme tolikrát zatočili, že nevím, kde to bylo. No, to se ti vůbec nedivím. Vím, že to bylo někde u těch elektra, no, ale možná tudy jsme jeli takhle, no. To je taková ta
dálnici, tudy jsme jeli, to je v pohodě, zatím jdeš dobře. Dobře, hele, možná odsud, počkej, počkej, jde jak, kámo, nechceš nabrat? To je spíš autobusová zastávka. Je, no, já myslím, třeba jestli nechce jako nastoupit, víš? Nikoho nevezem. Dobrý, tak vez mě, prosím tě, jo. Jsem asi ne. Ne, to je potom další teď práce. Jo, počkej, už zatáčím. Říkám, že velmi dobře zatáčíš, teda. No, ono to nejde zatáčet, jo. Prostě to je nějaký jako zpomalený, když už dáš jako... Kus myší. Nechci myší, no to je ještě horší, bože. Dobře, no. Ovládání je prostě jaký divný, viď? Ano. Jednoduše řečeno. A řekla bych, že už lepší to nebudem. Ha, dojeli jsme sem. O, šikula, dobrý, podařilo se nám to. Ok, hele, nech tady to auto, no má vlastně tu despavne, takže uvidíš za chvilku, hele, čuž na to. Tak si stále tady je, stále tu je. A už tady. Ok, tak já dám stop working, jo. Ok, dej stop working. Pojďme se mrknout teda na nějaký to auto, že bychom si koupili teda nějaký nový. Doufám, že teda budeme mít dostatek peněz na nějakou pořádnou superkáru. A jestli jo, takže bychom si teda fakt nějakou koupili, nějakou pořádnou nabušenou káru. Uvidíme, jak to dopadne. Tady tady myslím, že jedeme zpátky k nám. Jo, jo, koukám. A někde za náma, za naším barákem by právě měl být obchod s autama, takže tady tady ne, jasně, tady myslím, že to někde bylo. Jo, přesně tady před náma ten obchod, to je tady nalevo, vidíš to? Já tady zastavím, dokonce i motorku, jestli bys si chtěl, si můžeš koupit. Tamhle, hle, hezká motorka, tady máme nějaký superkáry. Já teda jdu ke car vendorovi. Ty krásu. Ukrást. Aha, velmi zajímavé. Ty, počkej, WTF, case of money mám? Tak v čem je problém? Co si maky kupuješ? Nic si nekupuju, tady to můžeš i ukrást, čum. Jako jo, tak ty to chceš ukrát, jo. A tak jako proč ne, že jo? Maky, no. Ježiši Maria. Já jen koukám, že na to, proto pokud si chceme koupit nějakou pořádnou normální káru, tak potřebujeme $8, jo. Tak těch watt of money, chápem se. No a pokud bychom chtěli fakt jako hodně sportovní auto, tak potřebujeme dokonce obří balík peněz a dvakrát. Takže dva staky v podstatě, když to tak blbě řeknu. Jo, tak to máme. Já mám 5. Udělal jsem si ze všech peněz, mám 5. Jako myslíš úplně těch obřích? Jo, back, jo, tak to ne. No, to právě. Udělám jeden. Právě o to jde, že to udělám právě jeden. No, jak jako, že máš jeden, jak jsi to udělala? No, furt dáváš 4 a 4 a 4, takže že jo? Takže jsi dala 4 ty casey? No. Kaš? Jo, já mám taky jenom jeden, no. Tak maximálně pokud bychom se chtěli na to jako spolčit a udělat to tak, že bychom jezdili jednou károu jenom. To radši tady ukradnu a koupím radši užitečnou věc do baráku. Ty seš zmetek. To je úplně jako zbytečný kupovat. Hrozný sní, prostě chce ukrát auto, ne? No jasný. Ale tak potom to nebudeš mít hezky takhle na no. Co? Ušetřím peníze. Já tě chápu. Ušetřím peníze a myslím si, že to je víc důležitější než nějaký auto. A už to ukradla? Ne. A kam jsi teda šla? Já nevím, jsem šla projít. Myslím si, že když tady ukradneš i na ulici to auto, tak se ti nic nestane. A to se ti nestane vůbec nic, no, to je pravda, vidíš. No. Já tak tady beru první, co vidím, tak je nějaký zelený. Já se z ní zblázním. Ale mohla jsem vzít i autobus, jo, tak jako. Co s tím budem dělat? No to dobře, nevím, lidi, kašlu na to, ukradl jsem teda káru obří, nebo obří, sportáka jsem ukradl. Já už jsem tady jako na tebe jako přijela, chápeš? Jo, Maky, ty to ukrást nemůžeš, ty nevyjedeš. To je... Tou motorkou, jo? Cíplotina, to jsou zmetci prostě, takže ty si to fakt musíš koupit a jakože asi to placeš na zem. To nějak ta vevnitř ženská si začala zpívat. To bylo fakt divný. Dobře, no, tak v tom případě teda si asi budu muset ušetřit ještě víc trošku peníze na to, abych si fakt koupil nějakou tu pořádnou superkáru, nebo někde, když to teda uvidíme, tak to když tak šlohnem, uvidíme. Ale tak či tak, dneska jsme si vyzkoušeli teda práci taxikářů. Máme aspoň teda tohleto základní auto, takhle v naší garáži, veď? Maky, velmi zajímavě fakt řídíš, jo. Ježíš, nech mě bejt, hle, velká garáž, tak proč nemůžu stát uprostřed? Jo, jasný, je mi vtipný, jak děláš. No tak to já nevidím, že jo. Prostě, stran na stran. To je fakt dost vtipný. Tak to já nevidím. No a tak či tak bychom vám teda aspoň mohli nakonec ukázat, co jsme tady teda jako nějak jako zrenovovali. Vlastně jsme opravili úplně kompletně všechny jakoby zničený věci. Tady nevím, co ještě potom placeneme. Já bych dala asi možná vodu, taková jako menší výřivka. Buď, anebo ještě mi napadlo, že bychom tam mohli dát prostě krb, třeba jako nějaký ohýnek. No jasný. No a hlavně jsme opravili úplně kompletně celý bazén, můžete si všimnout, že vypadá úplně nádherně, už tam nejsou žádný trávy, nic. A prostě celkově máme úplně opravený barák a od příště už konečně začneme teda nějak zabydlovat a přidávat tam nový a nový věci. Takže asi tak, doufám, že se vám videjko líbilo, lidi. Pokud tě hoďte like a uvidíme se příště u dalšího pokračování ze City Livingu. Zatím, čus! Čus!